Orientální koberce. Země a regiony. Orientální koberec má mezi všemi bytovými doplňky jedinečné, výjimečné postavení a po celé generace byl předmětem touhy a fantazie. Za orientální koberce považujeme všechny koberce, které byly vyrobeny ručně a pocházejí ze zemí Orientu. Irán, Perzie, mateřská země všech koberců. Není divu, že se tyto koberce obecně označují jako perské koberce. Od nejprostšího expresivního nomádského koberce až po nejskvostnější dvorský koberec. To všechno můžete v Iránu najít. Každý kus z Iránu je jedinečný, výjimečný originál, například Isfahan. Stejně jako je město Isfahan skvostem mezi městy, tak je dnes pravý Isfahan bezesporu jedničkou mezi koberci. Milion i více uzlíků není žádnou zvláštností. Nain, Rolls-Royce mezi koberci. Bidjar, označovaný jako nejtrvanlivější a nejodolnější koberec na světě, vázaný Kurdy v západním Iránu. Nebo hedvábné koberce Ghom, lesk a sláva dovedená k dokonalosti. Hustota uzlíků přes milion není v tomto případě žádnou zvláštností, ale normou. Mód ze země vycházejícího slunce, z oblasti Chorasan, s medailonem, který symbolizuje slunce. Koberce Shiraz, Kašgaj představují útulnost, tradici, originalitu nomádů a vytváří umělecká díla jedinečné krásy. Koberce Tabriz ze severozápadní oblasti Iránu jsou známé tím, že dokáží vytvořit i ty nejdrobnější kresby v dokonalém provedení. Opravdoví mistři tvoří v Iránu díla pro věčnost. V současnosti je nejvýznamnější výrobní zemí Indie. Jako mistři reprodukce jsou nepřekonatelní. Na rozdíl od Iránu, který se drží tradice a klasiky, je Indie otevřena modernosti a současnému umění a vytváří umělecká díla neuvěřitelné krásy. K důležitým oblastem patří Jaipur, Agra, Badohi, Mirzapur a zejména svaté město Varanasi, ležící na břehu řeky Gangy. Indii je možné prakticky všechno. Tady se realizují i ta nejneobvyklejší přání. Afghánistán, země pod Hindukušem, patří ke klasickým zemím koberců. Každý kus, který odtud pochází, představuje originál. Pro Afghánistán jsou typické rudé turkmenské koberce, protchnuté energií, silou, vášní. Rudá je barva krve, symbol lásky a ohně a vášně. A přesně to jejich koberce vyzařují. Podobné afgánským kobercům, ale mnohem jemnější v hustotě uzlíků, co do materiálu, mnohem brilantnější a zářivější. Skoro jako hedvábné koberce, to jsou pákistánské koberce s fantastickým poměrem cena-výkon. V minulosti bylo Turecko společně s Iránem zdaleka nejdůležitější zemí vzniku ručně vázaných koberců. Z důvodu hospodářského vzestupu je dnes prakticky nemožné nakoupit v Turecku cenově dostupné ručně vázané koberce. Turecko však udělalo znouzecnost a z někdejších orientálních koberců vznikají současná umělecká díla, takzvané koberce patchwork. Setkání včerejška a dneška, staré klasiky s moderními barvami, je neuvěřitelně vzrušující a patří k tomu nejmodernějšímu a nejžádanějšímu, co může dnešní umění výroby koberců nabídnout. Jak vidíte, je orientální koberec mnohem víc než jen účelový prostředek na ochranu podlahy a zahrádí nohou. Je to prostředek pro komunikaci beze slov, spojovací článek mezi národy.